Nuvo představuje TV Man Auto. Zábava přes Wi-Fi ve vašem autě. Jak zabavíte svou rodinu v dopravní zácpě? Na dlouhých cestách? Používáte tablet? To je dobrý nápad. Ale máte čas na změnu jeho obsahu? Pravidelně? TV Man Auto je vaše řešení. TV Man vytváří Wi-Fi signál ve vašem autě. Přináší nový obsah do všech vašich chytrých zařízení. Ale jaký typ obsahu? TV Man je mobilní televize, více antén přijímajících digitální televizní signál a posílá ho do tabletu. K dispozici jsou 3 modely. TA2 s 2 anténami, TA3 s 3 anténami a TA4 se 4 anténami. Užijte si živé televizní vysílání nezávisle na rychlosti. Bez ohledu na překážky, bez ohledu na úhel příjmu signálu. Jedete na dlouhou cestu? Žádný problém. TV Man automaticky vyhledá televizní frekvence a zvolí nejsilnější signál. TV Man má také digitální nahrávání. Stačí připojit USB disk. TV Man vše nahrává automaticky během jízdy. Nenechte si už nikdy ujít svůj oblíbený program. TV Man je také mediální centrum. Stahujte filmy, kreslené pohádky a oblíbenou hudbu. A sdílejte až s 8 zařízeními ve vašem autě. TV Man může také být přístupový bod k internetu. Připojte na TV Man 3G nebo 4G USB modem a užijte si přístup k internetu v autě. Surfujte po internetu, YouTube, internetovém rádiu, sociální síti a dalších. Výhody TV Mana. TV Man je kompatibilní s Android telefonem, tabletem, Apple iPhonem, iPadem, iMacem a Windows počítačem. TV Man je kompatibilní s každým vozem, užitkovým vozem, obytným vozem, nákladním vozem, traktorem, jakékoliv značky či modelu. TV Man je levnější. Není třeba kupovat monitory, žádné náklady na instalaci. Je bezdrátový. Neomezená televize bez dalších nákladů. Nepoužívá vaše mobilní data. TV Man se snadno instaluje. Když řešením na trhu je spousta kabelů, TV Man je bezdrátový. Nejdřív nainstalujte antény. Za druhé, zapojte do zásuvky cigaretového zapalovače. A máte hotovo do 10 minut. TV Man je flexibilní. Můžete ho sledovat z libovolného sedadla. Dívat se venku bezdrátově. Můžete ho jednoduše přenést do jiného vozu. Nebo ho používat i doma. TV Man je snadno ovladatelný. Připojte váš tablet k TV Man Wi-Fi. Otevřte aplikaci TV Man. Vyberte televizní kanál, který chcete sledovat. A užijte si televizi na cestách zdarma. S TV Manem se vám vaše cesta bude zdát kratší a mnohem zábavnější. TV Man Auto.